pojďme si říct, jaký vliv mají právě na rozhození té psychiky drogy. A teď samozřejmě jako buď jako jenom relaxační občas si dá někdo Mariánku a někdo teda vytrvale hulí jako denně a dost. A nebo dneska prostě mě to fascinuje, že se lidi neumějí bavit bez toho, aby si jako něco dali do nosu, jako někde na nějaký party, což mi přijde úplně na hlavu, jako, nebo vrcholoví manažeři. Těžce vytížený lidi dneska prostě koksujou, což je šílený, teda mi přijde. Tak o tom bych se chtěla pobavit, jaký vliv mají vlastně ty drogy, co dělají s tou psychikou. A když už to provážeš, jestli bys to i provázal i s tím, že zároveň se jako dost vlastně dělí droga a psychedelikum a dneska už i v Praze je první centrum, které vlastně psychedelickými tripy umí léčit těžké závislosti. Tak jsou to dvě otázky, poprosím nejdřív o tu první teda. Jo, ta odpověď asi na obě dvě by byla vlastně jaký je ten účel toho užití té látky jako takový. A kdybychom se dostali teďka k té první části té otázky, tak mnohdy i vlastně alkohol je taky droga v něčem, že jo? A to, co vlastně potom dělá, jednak je to nějak společensky tolerovaný, nebo tak vlastně, ale co potom mnohdy ty drogy jako takový dělají, je to, že nám sníží nějaký to napětí, jako takový vlastně, krátkodobě. Jako by, jo, krátkodobě vlastně. Mnohdy samozřejmě ten stav třeba ten druhý den může být trochu horší vlastně a pak záleží zase na té míře toho užívání vlastně, jako by, jo. Já mám potom jsem něčeho nervózní třeba, tak si dám prostě panáka nebo něco vlastně, ale potom už vidím, že třeba to pokračuje vlastně neustále a piju vlastně, nebo třeba to může být i tak, že mnohdy já si třeba večer zaholím proto, abych snížil nějaký to napětí, který já prožívám, abych se nějak vyrovnal s tou zátěží. Což si myslím, že je vždycky ten důvod, to napětí. Přesně tak, no. To, co potom je ta otázka. Otázka je, z čeho to napětí je, kdybychom chtěli řešit příčinu. Jo. Ale pro tu rychlou úlevu si jdou ty lidi pro nějakou takovouhle rychlou pomůcku, která je jim to rychle nakopne, no nicméně, co se děje pak? Neřeší to tu příčinu, jednak tak. Taky vlastně, že jo, a taky potom to můžu vlastně prohlubovat, protože třeba začnu zvyšovat ty dávky vlastně a podobně. Takže tady v tom se domnívám, že je fajn vlastně mít na zřeteli a tu nějakou svoji konzumaci vlastně a snažit se jí snižovat vlastně na co nejnižší dávku. V případě teda, že potom já už užívám hodně vlastně, tak se mi to mnohdy stane to, že to mám pod kontrolou a ovlivňuje mi to tu kvalitu života, kterou já vlastně zažívám. Což znamená to třeba to, že se mi potom začnou kazit třeba vztahy vlastně, jo, nebo manželka, přítel, whatever, mě opustí vlastně, jo. Potom se musela, nebo moje děti a kamarádi vlastně, jo. A což samozřejmě potom ovlivňuje ten život do té vyšší šířky vlastně a potom se v tom určitými třeba alkohol nebo v těch jiných návykových látkách můžu vlastně utopit tady v tom. Takže ten, to, co je na začátku, je takový to ulevím si vlastně, jo, ale to ulevím si potom může velmi snadno vlastně přerůst do toho, že je tak trochu vlastně pozdě a potřebuju nějakou tu, řekněme, větší zásah do toho léčení. Přičemž, že bychom se dívali vlastně třeba na ty návykové látky vlastně jako takový, ať už to jsou alkohol prostě, nebo pervitin, nebo cokoliv, tak jsou ty hospitalizace a jsou vlastně takový ty léčební programy, jsou delší vlastně, jo? Že to není tak, že bych tam šel třeba na týden nebo na měsíc vlastně, ale že to je tak, že tam jsem třeba na 3 měsíce vlastně. Jo? A mnohdy to je i tak, že ty lidi se třeba potom vrací, protože oni potom vyjdou ven vlastně, ale nevyjdou úplně do třeba vhodného prostředí vlastně, jo? Nebo i třeba mají navázané kontakty, který potom nesmažou, nebo ne eliminují, nezablokují, tak se jim znova někdo ozve a oni se začnou třeba užívat. Takže se potom chodí třeba na ty hospitalizace 3x, 4x vlastně a takhle. Já bych za sebe k tomu jenom dodala, že ono je to hodně o tom z hlediska té neurovědy, že vlastně my dostaneme tak rychlou nálož díky tomu vnějšímu prostředku, ulevnému, čehokoliv, dopaminu nebo serotoninu nebo něčeho, která v životě takhle rychleji nájezd není. Takže tam vzniká ta závislost, ale zároveň tím odnaučujeme produkovat ten mozek vlastní dopamin, vlastní serotonin, vlastní endorfiny, cokoliv. Ale v podstatě bych chtěla k tomu přidat, proto je tak důležitý podle mě se vrátit až k té prapříčině. Neřešit jenom tu drogu, ten alkohol nebo cokoliv, ale to proč, co byla ta úzkost. To proč, protože změnou myšlení, a to je fakt prokázáno, že ten mozek je neuroplastický, se umí znova naučit vyrábět
ten chybějící nějaký dopamin nebo serotonin nebo něco, ale musíme změnit ten postoj, musíme změnit to myšlení, takže si myslím, že i terapeuti tady mají velkou zakázku teda v tomto smyslu neřešit jenom ten následek, to nepij, nepij, no jasně, no, ale jako proč jsem začal pít, jo, nebo nehul, nehul, proč jsem začal hulit, proč lidi dneska koksujou jenom pro zábavu, aby se líp bavili, no tak na tu zábavu ani nechoď, jo, protože otázka je, proč si potřebuješ pro zábavu jakoby nějak pozbuzovat, jo, což je jako fakt divný. Čili vlastně možná takový další téma, který s tím tak trochu souvisí po tom, jaký jsou ty hodnoty třeba, no, že jasně, vlastně priority životní, a tak. Přesně, přesně.